Ale no tak jako... Hele, tam je, tam se mi to vidět, že ten přední efekt zatím pod kontrolou není. Máme na 250 kg lopače jenom na měřku, jo? Mhm. 250 magnesko a apač pěku. To je úplně skvělý hodnoty kyslí krvi. Už to takhle díkou v teplic. Čili zůstává ve vážném stavu. A pak podle toho se zařídíme dál. Dostal trakium, trošku klesal saturaci, tak já jsem připnul na čirý kyslík zatím.